Lidi, vítejte u dalšího videa, v kterém budu natáčet Rogue Alien Isolation. Tentokrát v tomhle videu bude už konec hlavní kampaně. Potom v dalších videích už bude akorát Survival mod a DLCčko a Survival. Tak. Teď se chystáme. Teď jsme unikli několikrát letcelcům. Uvidíme, co dál. Kudy teď? Mapu. Verlaine, can you hear me? Are you close enough for radio contact? I'm here! Ripley, thank God, I hear you! I need you to extend the dog cradle plant, quickly! There are two, should be close by! Takže celkem nutně. Nechávalo to mě k ničemu. Musíme. Tak jsme aktivovali jedno. Snad. Mi to mrtvovat tady. Tak myslím, že to bude mrtvovat tam dole. A jsme tam.
Ale co jsi mi docela nervózní. Vám si to zradit. Ne. Relay, the docking clamps are engaging. Okay, now find the oxygen holder. Na to to nejde správně. Chci nabojit do plavny na metru. To je čím něco nemožný sehnat. To má mít vysvůj osobní zpravodaj. Zpravodajíme hru pozatím. Ano, přepíšem si uložená data. This better work. That's it. No sense to przechowywać komórki. Bude ne? Tak, snad to bude... Já taky nevidím cestu. Ano, musíme jít zase zpátky. Tam všem dělá strašně vedost. Nemilé. Rychle. Možná jsme to znovu přidala zase. Molotov.
Tak. Zatím se dostaneme pryč. Že by se nám se dostane ta věc mezi zadu. Toto? Tak to tak to bylo blbý. No, kde teďka jsme? Aha, to jsme vlastně skriptovali, tahle scéna. Takže bychom měli další úvod. Já jsem trošku tady tím panička. Tam krále musím nepochrát. To je asi. Na molotoku už nemám věci. A kam máme jít aspoň? Dvacet pět paliva do kilometru. Není to moc, ale to lepší než nic. Snad tudy. Aha. Tohle bylo blbý. Chvilku počkejte, prosím. Tak, můžeme pokračovat? Tak. Ten kousek dál. Nám došla munice do pamelometu. Snad nějakou najdem. Kudy teď? Chci mi lékárničku, už mám hodně málo do toho, těch kyselin, těch vecelců, těch jsem tady zabil. Ale je to zajímavé, že u kohce dvě zrce jsou. Tam je šli zatím. Teď jsem mačka útok, tak jo.
snaž tam současnou pozici. A snad se jsem o kousek dál zase. Padlo před chvilkou. Já vím asi dalšího Molotova, aby se už měl aspoň dva. A můžeme veselé pokračovat. Teď se snad už dostaneme do konce. Já tohle budu hrát. Cože?
to fakt není normální. Já budu pomenout. Aspoň, že teďka se povedlo. Chtěl bych to tam víc zapamenovat. A to tady asi jen tak nenajedno. Jednou dávku spamenometru. Pokrok. Už se lepším. Tak. To mají jít nechci, protože tam je dost slepá ločka. Osm náborů plamenometru pryč. Myslím, že ty mý dva náboje do plamenometru toho určitě nezaženou, ale... Až mě příště potká. Cesta, kterou se asi máme vydat. Kdo by se dával do skříňky palivo do plamenometu? Zase vím, to určitě nemám. Jsem za to rád, že tady někdo se tam všichni palivo do plamenometu, ale... Dobrá, si to pojď.
co to asi bylo za lidi? Tady. Tak, kudy teď? Snad tudy. Jesus! Vlak? Just help me make it through here. Kudy teď? Ach, to bylo těsný. Jako bych nic neřekl, že? Kudy teďka? Doprava. Tudy ne, tudy taky ne. Že jsme směli skoč spadnout k dolu. Jako, asi lepší název pro to byl Vůbec jsem chtěl říct skočit, ale... Myslím si, že mnohem výstěžnější název byl spadnout. Co to
Snad už jsem správně. Počkej chvilku. Uvolnit torrent. Tak se dostat semka. Tu byla jsem si les, musím dostat sem. Ono to asi chce skafandr. Už to tak asi bude. Ježiš, já mám málo životu. Nepotkáme celce, protože oni dokážou přes vnitry nepřízněn prostředí, jako je vesmír, minimálně po krátkou dobu. Možná jako dlouho doby tam dokážou přežít, to nevím, to jsem už neviděl nikde. Doufám, že se pletu.
Jak jsem už teda zvykl potom, až tam bude ten bukrát Survivemod a ještě točím dělatečku Last of Rebel. Série natáčení kampaně. Samozřejmě ta hra ještě nekončí věci, které tam budu natáčet, ale ta hlavní kampaň teď bude končit. Krásně jsem to stihl, jak tam naplánovaný. Tak, teďka už akorát uděláme pár věciček. A bude to, ne? Verlaine, I'm on my way up to the bridge. Kdyby jdem na můstek. Naší lodi, kterou jsme viděli v prvním videu. Pokud jste neviděli moje první video, nebo jakýkoliv video z tohohle, tak tahle loď je identická s lodí Nostromo, strašnou lodí Nostromo, která byla vidět na filmu ve filmu Verlaine? Toto. Ve filmu Vecele. Tohle je tak. Hodně velký. Tohle bylo záběrem.
do vesmíru. Počkat, ale já taky. Tak jsme se úspěšně zabili. Celou tuhle hru přežili jsme tak dlouho, jen poté, aby jsme se zabili. Konec. Ne, dělám se likaci. Nezabili jsme se. Nebo... Nepřežili jsme, zničili jsme. Porazil se nám zničit. Omele tu stanici. A, možná se to přežili dokonce. Děkuji, že tohle video do konce. A snad se uvidíme u nějakých dalších videí. Prozatím na chvíli. Ahoj.